paradajky, paradajky! Takže Dominik tady to už jsme udělali a my jsme to, vy jste to neviděli, no, ta kamera byla ze předu, takže já jsem takový Kripplstein. No, já teda teď, já jsem dobrý, já to natáčel správně, doufám, že jsme šli vidět a všechno. Takže já vám to znovu ukážu. Tak, ještě prstínek jim ukáž. Prstínek, vidíte, sezónej. Tam píše rebelové. A já tady mám mega bombastický. Ale i tak jsem to dal, víš co, ne? Třeba když to bylo vepředu, ta kamera, víš co, ne? Tak to si... No a to bylo taky dobrý, ne? Že to obrátíš a už víš, co natáčíš. Ale můžete vidět, jak to teda vypadá. Je to takový Tango. Už by to nemuselo. Takže znovu se na zdraví asi. Na zdravíčko, kluci. Ještě taky pijete relax. Ale tak přetočte si toto video zpátky. Zastavte si ho a jděte si brole, kupte si relax, anebo si jděte po flašku s pitím. A taky si to udělejte za svým monitorem. Takže já si taky ještě udělám na zdraví, prosím, můžu. Na zdravíčko. Ne, tady Na zdravíčko. ale tady je náboj. Kde, jak vidíš náboj? No tady. Tady s tím železem. To je on? Jo. Tak jo, konec. Čus! Dalšího videa, čus! To je pevný. To je pevný. Počkej, ty ještě natáčíš.